Takže ahoj, já vítám u mého dalšího videa, já jsem Sam a dneska to bude, je to poslední video z roku 2022, takže jo, snad jste se užil. No a takže bude tady ohňostroj klasický a tam dělá, co tam dělá ten oheň, no. Takže nebudeme víc zdržovat. A jdeme na ohňostroj. Snad se vám líbil a zajímalo by mě vaše předsevzetí, můžete napsat do komentářů. Každopádně, no, to je všechno z tohohle roka. Takže rád jsem vás viděl u tohohle videa a u celého roku. Takže tím pádem, ahoj!